Náš pán není tak hrozný, jak se na první pohled zdá. Někde hluboko v něm se skrývá princ. Osud mu nepřál. Pokud ta dívka může prolomit kletbu, večeře je výborná šance. Jen jedno ho může spasit. Nikdy se do mě nezamiluje. Nenechte se odradit. Ona je ta pravá. Kráska a zvíře. Dnes večer na Nova Cinema.